V současné chvíli probíhá tady na Hradeckém okruhu dopravně bezpečnostní akce, která je zaměřená na řidiče, kteří drží záznamové zařízení. Setkáváme se s řidiči, kteří nejen telefonují, ale posílají SMS zprávy, posílají e-maily a také si prohlížejí svůj Facebook. V letošním roce už jsme zjistili 70 takových přestupků. V loňském roce to bylo přes 220.